Takže ahoj, vítám vás u dnešního videa a je prosinec. To znamená, že budou vánoční videa, jupi! Mám pro vás takovou asi dobrou zprávu pro hodně z vás a to, že mám vánoční edici a videa budou vycházet dvakrát týdně. Prosinec je ano nejvíc hektický měsíc a já jsem si k tomu přidala ještě dvě videa týdně, takže pokud bych umřela, tak odkazuju svůj kanál tady Bibince a ona se o to postará. Ne, dělám si legraci, budu se snažit neumřít, abych to pro vás dotočila. Budou videa teda v úterý a v sobotu, teď jsem natáčela videa v úterý většinou a teď k tomu přidám ještě sobotu. To znamená, že bude 8 vánočních videí za měsíc prosinec a hrozně se na to těším, bude z toho pár receptů, pár DIY, nějaký ten vánoční ask, jako jsem dělala vždycky a hrozně se na to těším, takže pokud se těšíte taky, určitě dejte like a pokud ještě neodebíráte, koukala jsem, že spoustu z vás, co kouká na moje videa, ještě neodebírá a to si myslím, že je chyba, když teď budou vycházet videa dvakrát za týden a vy jste tím pádem neviděli a nestihli je. Takže určitě odebírejte, ať stihnete moje videa a dnešní video bude teda recenze adventního kalendáře. Vím, že spoustu z vás adventní kalendáře zajímají, minulý rok jsem na to dělala dokonce i DIY, pokud byste chtěli vytvořit vlastní, tak koukněte do popisku, bude to tam nalinkovaný. A tenhle rok jsem si řekla, že stejně spoustu z vás asi nejspíš vzběhne do krámu a nějaký tam vybere, tak jsem si řekla, že koupím ten nejběžnější, který jsem viděla úplně na každém rohu a zrecenzuju ho, aby jsme viděli, co kupujete svým králíčkům, co se ukazuje být jako dobrý pro ně na Vánoce. A tak si to teda tady zhodnotíme a abych už neprotahovala toho intro, protože už vás to nudí, jdeme na to. Tohle je teda ten adventní kalendář, co dneska budeme testovat, jak můžete vidět, je od Mlsouna, což tahle značka teda nemá úplně nejlepší pověst, protože vyrábí takový ty dropsy, takový ty pamlsky s cukrama, tukama a td. Takže si úplně nemyslím, že to bude nejkvalitnější, ale viděla jsem to v Pet Centru, takže si myslím, že to určitě bude nejdostupnější, že spoustu z vás si to bude moct a chtít koupit a tak jsem se rozhodla, že vám ukážu, co v tom je. Že jak můžeme vidět od Mlsouna, je tam napsaný adventní kalendář pro hlodavce, což je první, co mě zaráží, protože králíci nejsou hlodavci, ale měli tam pro psy, pro kočky a pro hlodavce, takže jsem si řekla, že asi nejpodobnější to bude pro hlodavce. A potom tamhle nahoře můžeme vidět, že to stálo 60 korun. Což není moc, jak jsem říkala, je to velice dostupný, takže tomu asi bude odpovídat i kvalita. Takže jako první, vůbec jsem tohle nikdy neměla, takže nevím, jak to vypadá, ale přijde mi to opravdu hodně lehký, jako fakt strašně lehký, takže úplně nevím, co tam bude. Ale my se teda nejdříve podíváme na složení a pak si ukážeme, co v jednotlivých těch políčkách je. Takže, anonimní kalendář, doplňkové krmivo pro hlodavce. Složení. Obiloviny, tuky a oleje, cukry, sušená syrovátka, sušená zelenina a lecitin E322. Jediný, co je na tom dobrý, je sušená zelenina, ale tý tam asi nebude hodně, že? No, složení se mi teda opravdu nelíbí, je to plný tuku, cukru, takže se teda podíváme na to, co je vevnitř. Já to teda otevřu celý teď, je na tom teda takový igelit, že aspoň je to nějak jakože chráněný a já to jdu rozdělat. Takže igelit je dole, jak můžete vidět, a přijde mi to teda hodně vratky, takový, že se to hodně hejbe a tohle, no, takže samozřejmě nebude nejkvalitnější. A my si teď podíváme, co je v jednotlivých políčkách. A takže tady je jednička a já to teda postupně všechno rozdělám, opravdu nevím, co v tom je. Jediné, co psali na druhé straně, bylo, že podávejte jednu kostičku denně, takže hádám, že to budou nějaký kostičky. Takhle to vypadá. Vypadá to trošičku jak čokoláda. Aha. Tak to se mi teda úplně... Takhle to vypadá. To vypadá. Vypadá to teda opravdu jako čokoláda. To malinko víc zelený, ale jinak mi to opravdu připomíná normální adventní kalendář. Je na tom cosi vyrytýho, nebo prostě je tam jakýsi tvar. A je to opravdu perfektní čtvereček. Je to hladký. Vůbec tam nevidím nikde, že by něco vykukovalo jako z té sušený zeleniny.
je to takový mazlavý, takový hodně divný, hodně divný, fakt jsem to také nečekala. A já se tady kouknu, jde to hrozně špatně zlomit. Padá to takhle. Opravdu mi to připomíná ty jejich dropsy hrozně moc. A to se mi teda opravdu, opravdu nelíbí. Jako takhle jsem to vůbec nečekala. Vypadá to dost strašně děsivě. Normálně, když máte nějaký pamosky pro králíky, tak je tam vidět buď seno nebo něco takového. Ale tohle to má úplně perfektní tvar. Je to mazlavý. A vypadá to jak čokoláda. Takže já jdu teda rozdělat ty ostatní, ale myslím si, že to bude všechno stejný. Maximálně to bude mít nějakou jinou barvu možná. A jiný obrázek. Ale tohle to mě opravdu nemile překvapilo. Jedna, 22, 23 a 24. To má takový fancy okýnko, co otvírá na dvě strany. Oj, ale nejde to otevřít. Aha, tak. Oj, fancy. Takže jak můžete vidět, rozdělala jsem to celý. A všechno má úplně stejnou barvu, aspoň jsem čekala, že něco bude třeba červený nebo tak. Ale koukněte na to. Úplně všechno stejný. Teď když si vezmeme třeba 18 zrovna, tak je tam nějaký, co to je. Vůbec nevím, co by to mohlo být. Opravdu je to všechno stejný. Jak víte, normálně přizkoušíme s bibinkou, to normálně dávám ochutnat bibince, ale tohle se mi fakt jí nechce dávat ochutnat kvůli tomu, jak to vypadá a kvůli tomu složení, protože to složení je fakt hodně tragický a vůbec se mi to nechce dávat, protože to je opravdu hodně nezdravý. A spíš mi to připadá, jak bych to měla ochutnat já, protože to opravdu vypadá jak čokoláda, je to malinko trošičku víc zelený, ale jinak to opravdu vypadá jak normálně, že máte lidský kalendář s čokoládou, tak a vyhodnete, jak se to tak chová prostě. To je úplně divný. Opravdu bych to teda čekala jiný. Rozhodně bych to nedoporučovala. Za A, mě hodně odpuzuje ten vzhled. Ještě víc mě odpuzuje to složení, protože to je fakt katastrofa, ale já jsem to tak nějak čekala od Noslouna, tam prostě nic jiného nenajdete, než cukry tuky a tedy. Určitě bych to nedoporučovala, udělejte si svůj vlastní, jestli chcete vědět tak, tak v popisku bude nalinkovaný video, kde jsem minulý rok dělala DIY adventní kalendář, ale myslím si, že to fakt na to nestojí tohleto, udělejte si vlastní, nebo si kupte víc kvalitní. Tohle stojí 60 korun, ano, je to levný, je to dostupný pro všechny a láká vás to, že je to takový hezký, je to tam hezký obrázek, ale opravdu ne, udělejte si vlastní, anebo trošičku zainvestujte a kupte třeba od Trixie. Já jsem před minulý rok měla od Trixie bezobilný a ten byl úplně výborný. Každý den tam bylo něco jiného a na konci tam dokonce 24. bylo i vokusovátko, takový malý řetkvičkový, už jsme ho ztratili, ale to je jedno. A opravdu buď zainvestujte, nebo si kupte svoj, nebo si udělejte svůj vlastní a tohle bych opravdu nedoporučovala. Vím, že to na každém rohu, v každém Albertu, Pet Centru, kdekoliv, ale opravdu nekupujte to, vidíte, nevypadá to nejlíp. A fakt mě to odpuzuje, bibince bych to do pusy nedala. Hezký obrázek, všechno, jo, super, ale vypadá to spíš jak čokoláda. A to složení je ještě horší, takže určitě nedoporučuju, pro mě je to úplně špatný. Nic jiného jsem víceméně nečekala, vemu slovna, ale aspoň jsem čekala, že to bude vypadat trošičku líp teda. Opravdu nedoporučuju, špatný, nedoporučuju. Takže to je celý video, snad se vám líbilo, určitě dejte like a odběr. Jak jste mohli vidět, udělala jsem i intro, který bude po celý tenhle měsíc, vždycky po tom, co řeknu ahoj. A hrozně se na to těším, dejte odběr, těšte se taky. A jsem úplně taková jako nahypovaná z tohohle. Už od října přetáčím tyhle videa, jo, jako to je všechno. My se uvidíme v sobotu, žádný příští týden taky, ale mezi tím bude ještě videjko v sobotu, takže se těšte. To si myslím, že to video v sobotu se vám bude extrémně líbit, takže na to se těším, na to se těšte vy a uvidíme se v sobotu. Ahoj!